No, my jsme do zápasu nastoupili dobře, Kladno nás přehrávalo a zaslouženě šlo do vedení a myslím si, že nějaký tý desátý, tý první třetiny se ta hra vyrovnala a tam jsme dobře sehráli přes celou hru a to první pasáž asi byla zasloužená plichta. V druhé třetině si myslím, že jsme byli lepší, tam jsme dali na 2-1 a myslím si, že jsme tam mohli zápas rozhodnout, bohužel jsme nedali a pak jsme si nechali dát gola ze signálu na 2-2 a ve třetí třetině bylo Kladno lepší. Myslím si, že o ten gol zasluženě vyhrál. Já si myslím, přesně jak řekl Patý, jsme měli ten začátek lepší. Potom, jak Boleslav srovnala, tak zase byla lepší ona. Tam jsme měli trošku štěstí ve druhé třetině a to si myslím, že pro nás bylo strašně důležité to srovnání na 2-2, že jsme pak šli do té třetí třetiny s tím, že to chceme urvat a tam si myslím, že jsme měli víc ze hry a zaslouženě vyhráli.